Ahoj, piráti, námořníci a přístavní povoleči. S křižníky jsem tak nějak usnul na šestém týru. Nemám tam nic vyššího, snad kromě prémiového prince Evžena. Takže pomalu nastal čas začít to zase jezdit. Jsou tady dvě bitvy s Norimberkem, které na to, že jsem šel ke dnu, poměrně, nechci říct rychle, ale brzo, tak si myslím, že na ty výsledky to nebylo tak úplně špatný. Takže dvě bitvičky s kolegy v divizi. Uvidíte sami, volejte výkřiky, vole i nevole, připomínky, co dělám blbě, protože toho dělám blbě spousta. Ale ty vole, teď tě vidím ty fotky, vole, od bána až na hlavu. Paní doktorka mi řekla, musíte se hejbat, aspoň denně hodinovou procházku, když mi naměřila 125 kilo na váši hlavu. Takže kam? Tomu Ačku? Asi Káčku, no. Co ty osmičky budou za hůl? Jo, my máme zase osmi, viď? Ale to máme furt, to máme furt. Máme furt osmičky, jezdíme šestky, sedmičky, tak buď máme osmičky nebo devítky. Nejsou letadlovky, nemám co sestřelovat. Oni těch letadlovek jezdí hrozně málo teďkon, protože oni je strašně ty letadlovky znevýhodnili a nevyděláváš na tom, prostě dáš třeba čtyři lodě a skoro seš mínusu. Víte, že jsme jediný, kdo sem jede. Jo. Že já si zalezu trošku do koutku. Jo, já jsem vypustil stíhače. Jo, a už tam jede Haguro. Jo, dobrý. Tu, oni tam jede víc. Jo. A Colorado, super. No jo, tak bereme kramlek naším, no. Ty bo, otočím to. A na mě střílí tady ze zadu. Na jízenou. Na to asi neotočím. Já ho mohla něm rozstřel. Tamhle je ohněvák. Parte po něm. Jo, otočím. To by bylo, aby nebylo, vole. A ona je, zmizíme odsaď. To má smysl. To jsou všichni, jo. Jde dát nějak zprávu k Kageru. Že mizíme. Ale to má nebylo. Au. Kurva, už se mi ztratil ten ohnivák. Jsem slíbil, že ho budu krejt, vole, tak ho budu krejt. Ale obsazený to je. Můžeme akorát spozovat. Já
co? Ty vole, my vždycky zbizej. Seru ti na tvoje torpéda zmetku, vole. Se otáčí. Florido je tam zapíknout. Zcouvá. Bude poslat i tomu, kdo dřív nepěstá. Ještě jsem mu tam poslal torpy, tak uvidím, co to provede. Jo, jo, jo. Jo, chytil, chytil. Chytil dvě, chlapec. Ale opravil se dobytek, škoda. Nicméně Kagero jsme zachránili. Jo, bojoval velice dobře. Dostane pochvalu. Já jsem taky tam kroužil, vole, abych to tam vypnul, vej, to zmetka s tím torpédoborcem. Je tam prosím tě to Haguro, jo, to srbičkovej, ten srbičkovej mňauk je tam na kraji mapy. Ale na kepu už nic není. Kep je čistý, teďkon to Haguro je vidět. Dostal ode mě dvě torpéda s tím Hagurem. Ty vole. Ty vole, já ho trefil. Já ho taky ne. Do tělo všude může jenom nejde něj. Ale dobrá bitva, vole. Je, krpci. He, Litlik taky. Všichni krci jsou hajzlu. Zmizel tě. Už se na to vyser, máme 950 bodů. To ti dostal? No. Teď mi zase za skálu hajzlík. Au, no, co jsi čekal?
Ale hoří. Ne, už se uhasil. No, vidíš, ty kluku špatná. Přišli jsme kvůli tomu v obody. Já jsem ho zapálil. Ale nehoří. On mu ještě asi běžel čas. Hej, kdo tam zůstane stál zatím, ne? A? Jsem dostal. Dobře ty. To byl nějaký rychlý. No. Dobře, já jsem druhý, ale toho kluka s tím Gagerem musím pochválit. Šup, pochválit, hraje dobře. No je to vlastně jedno, který si vemu národ, víš? Jo. Tak já si vemu tenhle Němce. Vem si tenhle Němce. Ale tam mám desítkovýho kapitána. Co on je ten Norimberg, to je taky křižník? Norimberg je křižník, no. Hele, to Hagur dostalo ode mě 23 tisíc. Letadlovku nemají. Tak kam to vemem? Cčku? Asi jo, Cčku. Blbý je, že ten Norimberg má jenom jednu přední věž. A už jdeme střílet ty torpéda? Čo? Já už jo, si zvykám. Torpéda máš na trojce, máš dvě torpéda, dva torpédomety na každé straně. Jo. A nezapomeň, že tou trojkou je můžeš udělat širší nebo užší vějíř na odpal. U těch Britů tam máš buď vějíř na všecky, anebo trojkou to přepneš a střílíš je po jednom. Takže můžeš udělat v podstatě takový jako etek, že mu tam ty torpeda nahážeš do cesty. Jo, vedete na Cčko, jo? No jí jsem říkal na Cčko. Přeslech. Aha. Mně to bylo divný, že jsi mi tak nějak křižoval dráhu. Že jsem musel zastavit, abych se tě vyhnul. Jsem odhalený, víč. Jo. No já mám odhalení jak kolik. Já už jsem taky odhalený. Jo, Cčko už někdo zabírá. Mám jenom jednu tu, jo. Jo, tamhle je zmetek. Tamhle je zmetek v kouři. Do kouř. Ty vole, po mně jde salva už. Au, a trefil mě. To vlastně pozem se plouží jak. Co
sakra, už jsem to nestihl. Já vidím. Ale jedno mi dal hajzu. Zastavuje. Jo, dostal 40 tarely. To je na něj plivní. Ale já jsem vyjel z toho kepu. Leandr mě vypnul, ne, Grafšpér mě vypnul. Ale Leandrovi jsem pustil torpy, tak schválně, vole. Jestli se tomu... Jak to, že jenom jedny, když jsem vypálil dvoje, do prdele? No, že to bylo před smrtí. Ale jo, chytne, vypadá, vypadá, že chytí. Chyť! Ty vole, těsně za ním. Do prdele. No, těsně před smrtí, no, jsem mu tam vypálil dvoje. No dobrý. Ty vole. Jo, jo, pěkně, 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 pěkně. Těsně za něj došlo, ty vole, a to jsem mu tam pustil ještě dvoje torpy, no, ale asi to nestihlo, škoda. Nicméně 41 tisíc zemič. Kde je ten piškutá litling, co se vždycky schovává? Malej sráč, toho jsem potopil, ale... Ne, jasně, já jsem si dal to... Ne, malej sráč byl ještě živý. Jo, je tady. Sice hořel, ale... Kurý, já mám dělat přímo na druhou stranu. A nevadí, oni se celkem rychle. Jo, už. Rejo vypnul s fuzem pěkně. Tak jdeme na to fuzo. Jo. Už mě ostřelili docela bohu, no. Vedu, možná se stěhá přímo, ale budu otáčet dlouho, víš, že. Jdem si pro Ačko. No. Okay. Tady mám nic nastřelenýho, tak ať mám nějaký obsazený body. No. Jo, on zdrhá si fuze. Zase jo. Naše Colorado ve fullu. Graf Špé s Kenningem zalezlý za skálou. A čuměj. Aspoň, že dole je pár lidí, co se snaží bránit Bčko s tím Dčkem. Bacha je tam nači. Bacha, máte tam budulína a nači, jo? Ty vole. Ty
přece vybral mě, tyjo. Jo. Načiš drá, tak vypněte toho, budu lídem. To by neměl být takový problém. To trefím. APčka má ho rychle kvinda. Budulín by měl mít krátký tor... No asi nemá, ty vole. Ne, to bylo o toho nači asi, ty vole. Pěkně. Our victory is in sight. Já si uhořím. Nemáš opravy? Už ne, ale budu minuty. To je špatný. Ale ještě stíneš kepnout. Nice. Nači je mňauk, takže to na něj klidně... Ano, ano, ano. Já mám zapnutý to zobrazování těch AFP lodí, jo, takže... Tak je to zpomalený. To se tady zastavil, člověče. Jo, pěkně dostal za kronu. Nice. Jo, Nači je dole. A Fuzo. Pozor. To už... To bude chtít Litliku už Hčka. Teď se mi přepnu. Jo. Ještě, že ten Norimbek tak rychle nabíjí. To je nějak zvláštní. Mutsuki si pro něj jede, vole. Ale docela fofrem, ty vole. Mutsuki si tady pro něj jede jako docela stylem, vole, bumbác, vole. Ty vole, bude to po mně. Mutsuki mu pustil teďkon plnou prdela torpéd. A točí. Ty vole, na něj jde torpéd jak na svádom. Vyhnul se. Jo, chytil. Fajn. Pěkně. Dobrá hra. No, skate. Hezký. Si pěkně zaválčil. Jo. No, já mám 40 tisíc nastřeleno jenom. Tam mám dvě obsazené oblasti a tři citadely.